Ekonomka má totiž vlastní business akcelerátor. Jmenuje se Xport a je pro studenty a absolventy. V Xportu jsem s projektem už třetí měsíc. Po zkušebních 4 týdnech jsme s týmem nastoupili do 3měsíční inkubace. Xport nám poskytuje super zázemí, pomoc odborníků a díky podpoře školy je to zdarma. Vede to tu parta nadšených lidí. Ota se Standou vždycky rádi pomohou a poradí. Jo, denní příděl úsměvu je tady taky zdarma. A taky trochu energie. Dámy a pánové, tady to všechno vzniká. Můj tým už tvrdě maká. Asi jsem něco prošvihnul. Čas na práci právě začíná. Tak co, Davide, kafe? Nejlepší věc na Xportním akcelerátoru je sdílení podnětů s ostatními startupisty. A co je důležité, umíme taky společně relaxovat. Jednou do měsíce se koná review, kde prezentujeme výsledky za uplynulý měsíc a taky cíle pro nejbližší období. Každý feedback či rada je dobrá. Xport má bohatou základnu mentorů, kteří nám pomáhají s podnikáním, třeba marketingem nebo právem. Tohle byl zrovna workshop na sales. Čau, jájo! Závěr dne je v duchu chillu a pici. Práce není všechno a fajn lidi jsou základ. A co asi přinese nový den?